se zase těšíte na toto video, bude se nám dál, věříte mě, protože já jsem fakt veliký genius, já jsem stvořil, teďka tvořím páté video v mém životě jako Čičí 2016 do roku 2021, takže začínáme, jo. Tak, jak víte, tak každý někdo, když něco chce, tak se to prostě musí udělat. Tak třeba jako můj tačka chce kafe, tak jsem se rozhodl, že to natočíme, ať, protože někteří z vás neví, jak se to dělá, takže aby se to naučili a pochopili, jak se to má dělat, jo, a že každý přidávaný kafe musí dávat pozor, že se to vaří velké konvě, protože já nemám za to zásuvce, tak musíme začít vařit kafe, no samozřejmě, že já mám hrnky v myčce, takže můžeme je zrovna vytáhnout. Já právě že nevím, no jasný, to je jasné. Potřebujeme to cukr, kafe, mlíčko, polotočné, nízkotučné, středně tučné, to je jedno, hlavně mlíko a pohárek, což znamená, že je v myčce, protože v myčce dáváme. Tak jo. Hader, vyhodím. První fáze hrnek, což znamená, že ten sem dáme. Tak, druhá fáze je kafe a cukr. No, ne, či, druhá fáze je dát vařit konvičku. No, mám bych zapomněl. Vyle vodičku starou a načerpovat novou. Tak. By stačilo, takže jak to můžu zapnout. Třetí fáze, což víte už, co se dává, je obvykle se to dává do každého kafe. Je to kafe Turek, což znamená, že mi teďka má rád Turka. Tak já jsem se rozhodl vytáhnout to na, no to už jsem říkal, že já jsem se rozhodl, že máme a už se to vaří. No nic, musíme začít, nebo jak se nám to uvaří, nebude čas. Jo, táhnu mlíčko, to až nakonec. Tak, tady. Takže cukr a kafe. Toto všechno potřebujeme. Tak. Jedno mlíčko máme tady. Jsme potřebovali. A druhou lžičku. A tady. Vytáhnul jsem jednu lžičku, což nebyla tady v šuplíku. To bylo vlastně, že je v myčce, protože tam máme plno lžiček. Tak. Fáze je, že cukr první, protože tu psala dáme jako vždy. Trošku, no, to už má málo polotučka, takže tak to už málo kafe. Už se nám to vaří, už to bude brzo. Takže musíme pohnout. Tak. Tady tyto dvě věcičky, to můžeme uklidit. Kafe a všichni, to už nebudeme. Tak, vyskočíme na židli. Někteří z vás mají rádi rozpustné, jako třeba moje mamka, ale můj teďka má rád zrovna, ne rozpustné, ale má rád třeba zrovna to Turka. Takže zrovna, když je tam Turek nahoře, tak nevadí. Dáme, Turka máme, podívejte, jak to tam vypadá. Já se bojím to ukázat na kameru, nebo mě se to vysype. No, nevadí, ještě trošku. Ale ne, ale ne,
Musíme se podívat, jestli je to správné. Ano, je to správná. Tak, tečka, už se nám dovolí. Voda, jak vidíte, jestli možná... Tak, dovolila se nám voda. Právě tečka. Já to zase tak nakloním. Teď se nám dovařila voda, takže to můžeme dát jako teďka i... A pak, a teď přišla řada na to, protože pak jsou tady jedni z vás, kterým se říká, že jsou vlastně slaboši. A to je tím, že nemají rádi mléko. A pak jsou tady jedni, co jsou silnoši, třeba jako já, protože já jsem silný, jak co si. Já už mám tady svoje, takže já jsem silná. Jo, a to proto, protože mám silný kost. Já už jsem mám za toto. Nevadí. Takže když je mléko, tak se vždycky pije mléko a jsou z pevnější kosti, tak jako já. Takže šuchám, tady to je tady. Tady je tady. Ano, tady je v mixce. Spadnu už na nohu. Nevadí. Nevadí, spadnu, protože já mám pevné vždycky boty. A v každé video mám tyto tenisky. Perfektní. Tak jo. Turek máme, kafíčko. A teď přišla řada na koníčka. Koníčka, středně tučné, nízko tučné, polotučné, prostě trošku koníčka. A... Tak. No, au. Nevadí. Otevřeme hladnicu. Tak. Zabereme hrnec s mlíkem. A jdeme to tam narvat. Tak. Co by to tam mohlo být? Tak, to je pro dnešní. No, vidíte, jaký rámus tady máme? To by bylo pro dnešní video vše. Příště se zase uvidíte u... Uvidíme se u dalšího vaření, buď prasečí otázky, nebo neumíš gramatiku. To je jedno, prostě tu gramatiku, neumíš gramatiku, to nevím, protože já sám nevím ani, co je to gramatika. A právě, že já se to učím ve škole a já tomu pořád nerozumím, že paní učitelka. Já tomu nerozumím, že už tam chodím jeden rok, já jsem ve druhé třídě. Ale já tomu pořád ještě nemůžu porozumět, co je to gramatika, tak tu gramatiku na dnešek vynecháme. Takže... Ještě 3 videa, spolu dneska prožijem a zítra dalších 7. Tak! Mějte se krásně, skvělejte vlastně a čusá!